Dobrý večer, já jsem rád, že vás mohu přivítat v galerii DNB Art, které je společným podnikem galerie Dolmen, zastupené zde majitelem Dobrem Sajcem a galerie Fortavín, zastupené zde Bohušem. Je to trošku symbolické, protože první výstava Patrika Hábla, kterou jsme spolu dělali i s monografií, proběhla v galerii Dolmen. Druhá, kterou jsme spolu podnikli, proběhla v galerii Vltavín a ní symbolicky se vlastně tyto galerie spojily a vlastně bylo logické, aby Patrik Hábl pokračoval se mnou ve spolupráci a my jsme si za jeho skvělé umění dovolili uspořádat v novém prostoru novou výstavu. Výstavu doprovází tento katalog, který vlastně mapuje Patrikovu dosavadní tvorbu od 20 let až dosud a je obohacen několika dokumentačními fotkami z proběhlých výstav. A já bych to podíval Patrikovi, protože vím, že ho v nejbližším půlroce čeká 6 samostatných výstav v západní Evropě, na kterým velmi záleží, že neodmítl mou výzvu prezentovat se v tomto prostoru a obětoval tomu 2 víkendy a spoustu večerů nad tímto katalogem, ti tomu děkuji. A poprosím, jestli vám k této výstavě něco neřekne víc než já. Dobrý večer, tak já vás tady vítám. Nejprve technická otázka a sdělení hned na začátek. Prosím pozor na zrcadla, které jsou na zemi ve vedlejší místnosti. Mohli byste se poranit a instalaci někam poposunout jinam. Já chci velmi poděkovat oběma zmíněným galeriím, galerii Vltavín, galerii Dolmen. Musím poděkovat velmi Petru Machovi, který má lví podíl na této výstavě, na tomto katalogu. K výstavě bych vám řekl pár slov, pokud budete o to stát. Výstava je rozdělená na dvě části. Ta první část je zde, to je ta odlehčenější, ta vzdušnější, kde prezentuju jednak monotypy z cyklu Přenos krajiny a takovým pracovním názvem Haiku. A vlastně na té velké stěně je sestava obrazů s názvem Synchronizace, která vznikla v nějakém celku, potom byla rozřezána a znovu složena. Ve vedlejší místnosti je ta zahuštěnější část, ta těžší, ta stísněnější. Tam prezentuju pro mě jakousi nekonečnou krajinu, která obepíná obvod galerie a vymezuje prázdnotu. Nahoře jsou v takových dvou celcích dva čtverce, kde jsou úplně poslední věci, které se odráží v zrcadle, které je vlastně na podlaze. Je to obraz v obraze, obraz ve světelném rámu a taky odraz obrazu právě v tom zrcadle. Myslím si, že tam může být spoustu dalších nebo jiných asociací, jak to interpretovat. Dále, anebo vše,
Já vás zároveň chci tímto pozvat na výstavu, která bude 9. února v Mnichově. A tímto bych chtěl tady přivítat paní galeristku Ninu Kalc se svým manželem, kteří si udělali čas a zavítali sem do Prahy. Bude tato výstava bude v půlročním časovém sledu a bude to triáda tří výstav, které na sebe budou navazovat. I když v dnešní době je obraz válcován nejrůznějšími konceptuálními tendencemi, nejrůznějšími mediálními tlaky, a my zde vlastně, nebo zde nevidíte žádný obraz. Já se snažím, a to bylo možná i na výstavě v Klatovech Klenové, kde jsem se snažil už poprvé předefinovat rám a plátno. A tady je to zrovna to, kde mizí rám a zůstává jenom plátno, anebo v této místnosti, kde mizí jak rám, tak i plátno a zůstává jenom monotyp na papíře. Co tuto výstavu vlastně spojuje, tak to je ten černý podklad, to je ta černá barva, možná někde zlatá barva, a je to zase spojení něčeho nespojitelného, něčeho sakrálního, posvátného a něčeho, co je pomíjivé, co je třeba nicotné. A tyto protiklady si myslím, že se objevují jak tady v těch monotypech, kde vertikální vlastně pohyb malířského gesta je v kontrastu s vlastně s tím horizontálním obsahem. Totéž ve vedlejší, pro mě to trošku symbolické, ve vedlejší místnosti zase máme podlahu, máme strop, může to být země, může to být nebe. Tyto kontrasty se zde pro mě objevují asi ve více věcech. Já vám děkuju za účast a těším se, že si uděláte čas na další výstavu, ať do Mnichova nebo zde jinde v Praze. Já řeknu ještě jednu větu na závěr. Vzhledem k tomu, že roste zájem o Patrikovo dílo a okruh jeho sběratelů fanoušků bobtná, tak jeden ze sběratelů, majitel firmy Global Marketing, kterého vzhledem k jeho skromnosti nesmím zde vypíchnout, byť je přítomen, tam výrazně pomohl s tímto katalogem, za což mu děkuji. A ještě úplně na závěr poslední větu. Jak už to bývá. Já si ne, takhle, oni to takhle řečníci mají. Oni si vemou slovo, pak to vypadá, že už je konec, ale pak znovu si ho vemou a ještě pokračují. Takže ještě jako, netěšte se, ještě jsem neskončil. Prosím, tahle výstava je to nejenom má ambici obraz obhájit, ale věříme tomu a já věřím, že obraz je věčný, že do obrazu můžeme vstupovat, vystupovat a že nikdy neustrne a stále nás bude obklopovat. Díky. Havel forever.